české zprávy. Zeman kritizoval sankce proti Rusku. Sankce proti Rusku nefungují a Evropa by s Ruskem měla spíš vést dialog, uvedl na shromáždění Rady Evropy český prezident Zeman. Podle jeho názoru je navíc anexe Krymu uzavřená záležitost a rozhovory mezi Ruskem a Ukrajinou by proto měly směřovat k finanční kompenzaci Ukrajiny. Ukrajinský prezident Petro Porošenko návrhy Miloše Zemana zcela odmítl. S naším územím nebudeme obchodovat, řekl. Zemanovy výroky kritizovali i čeští politici a ukrajinský premiér nepřímo označil Zemana za psychicky nemocného člověka. Polsko chce zrušit letní čas. Polsko by mohlo být první země Evropské unie, která by zrušila střídání letního a zimního času. Návrh na změnu zákona už prošel v polském parlamentu prvním čtením. Mnoha lidem se nový zákon líbí. Říkají, že střídání času způsobuje zdravotní problémy a více dopravních nehod. Ti, kteří jsou proti zákonu, ale tvrdí, že taková změna by znamenala velké problémy. Ovlivnilo by to téměř všechny instituce a musely by se měnit i počítačové programy.